Ahoj, já vás vítám u nového videa a budou to nákupy a PR balíčky za minulý měsíc, to znamená za únor, takže se společně podíváme na nějaké kosmetické novinky, na nové věci, které jsem si koupila, které mi dělají radost a jdeme asi rovnou na to. Pokud v tomhle videu budu znít extra chraptivě a extra zvláštně, tak je to proto, jak někteří z vás možná víte, že jsem nemocná, respektive teď už je mi o hodně líp, díky bohu, ale pořád se úplně necítím fit, takže se když tak omlouvám, pokud budu znít trošku nemocně. Nicméně podstatná je ta kosmetika. V únoru byl Valentín a holky z Douglasu mi poslali nádherný balík vlastně jejich valentýnský kolekce a já musím říct, že je opravdu povedená, že vůbec nepůsobila, jak bych to řekla, jako takový to kliše, že nepůsobila kýčovitě. Byla podle mě moc krásná, respektive ještě pořád je k dispozici, právě proto vám ji ukazuju. Tady tohle je takový sáček růžovej, látkovej, ve kterém je ručníček, tělový mléko, sprchovej gel a tady vzadu je ještě takhle peeling a mně to přijde jako prostě hrozně hezký dárek kdykoliv, nejenom na Valentína. A čeho se už nemůžu dočkat, jsou tyhle mýdlové růžičky, které podle mě budou vypadat krásně ve vaně. Je to taková prostě jakoby ozdoba do vany. Vypadá to fakt jako moc krásně. Já jsem to kvůli vám nenačala, abych vám to mohla takhle ukázat, jak nádherně to vypadá. Prostě neříkejte mi, že tohle nevypadá super roztomile a super krásně. A navíc je to všechno Douglas Collection, takže ty ceny jsou poměrně příznivý. A flowerboxy jsou už nějakou dobu trendy, takže... Potom v té kolekci byl takovýhle sáček, kde je vlastně hand lotion, takže krém na ruce, body butter a lip balm. A navíc je tady takovýhle roztomilý střapeček. A co mě osobně velmi zaujalo, bylo tohle krásný mýdlo, který je jakože tie-dye, že je prostě jakoby různobarevný. Nahoře jsou i nějaký semínka, asi ne, nějaký jakoby lístečky z kytiček. Navíc je to mýdlo na takový krásný dřevěný mýdlence. Já u dětí v koupelně žádnou nemám, takže já to oceňuji i z praktického důvodu, protože tam mají jenom vlastně tekutý mýdlo na ruce, takže jim tam dám i tuhle roztomilou dřevěnou mýdlenku. Bude se mi to tam hodit i designově. A navíc tahle celá kolekce je nejenom valentýnská, ale působí i tak jako svěže a jarně, takže za mě úplně fakt jako hodně povedená kolekce. Nicméně Douglas má ještě i další novinky přímo z jeho privátní Douglas Collection řady ze stálé nabídky. A jako podívejte se třeba na tenhle ten set. Mně trochu ten design těch balení připomíná Glow Recipe. Takže jsem zvědavá, jestli se tahle značka taky objeví v Douglasu, nicméně tohle teda působí opravdu jako super roztomile, super krásně. Já jsem z tohohle setu fakt nadšená, to je podle mě krásný dárek třeba pro kamarádku nebo pro sestru, pokud scháníte, tak to vypadá fakt nádherně. To balení je takový prostě jako pro mileniály, takže vlastně pro mě. A jsou tady teda dva produkty, je tady Glow Sleeping Mask a Regenerating Sleeping Mask a tahle růžovoučká Glow Sleeping Mask, která voní po melounech a tahle zelená po kiwi, takže... A už jsem si k ním přivonila a opravdu nádherně, ovocně, krásně, svěže voní. Strašně se na to těším, tohle rozhodně budu zkoušet. Nechávám si to, protože to vypadá prostě... A z Douglas Essential tady mám i denní krém, Rosy Glow Day Cream, který voní po růžích a vy asi víte, jak já miluju vůně růží. A tady je ta vůně růží jemná, ale velmi příjemná a jsem taky zvědavá na ty hydratační schopnosti. Ten krém vypadá takový jako pěkný, bohatý, našlehaný, který bude dobře hydratovat. A ze stejné řady tady mám Delicate Rose Radiance Mask, takže masku a potom Delicate Rose Gentle Toner. Na ten se hodně těším, protože já teďka mám období zkoušení tonikům. Mám prostě období, kdy zkouším toniky vlastně s růžemi, mám Fresh by Terry, takže teďka budu zkoušet i tenhle, jsem na něj hodně zvědavá. A zejména, protože je na něm napsaný, že by měl být jemný a přece jenom ty tonika s růžema většinou bývají neúplně vhodný na citlivou pleť, takže jsem zvědavá, jak vlastně bude fungovat tohle. A poslední produkt Douglas Collection, který tady mám, je Hydrating Sleeping Mask. To je vlastně jak tý Glow Sleeping Mask a Regenerating Sleeping Mask. To vypadá takhle a je borůvková a má takovou jemnou borůvkovou vůni. A ta textura vypadá velmi příjemně, takže já jsem na celou tuhle řadu fakt zvědavá. A teď teda pokračujeme novinkami z dekorativní kosmetiky. Asi nikomu neunikl jakoby relaunch Dior rtěnek. Ty mají teďka nový obal, mají tady vlastně to CD Christian Dior vlastně v tom stříbrném rámečku. Vy mi rozumíte.
a ty tenky vypadají nádherně, jsou v několika finiších. U nás zatím nejsou ty finiše všechny, ale co je podle mě úplně nejlepší, že ty tenky jsou teď refilový, to znamená, že vy nemusíte ty krásný designový Dior obaly vyhazovat potom, co svoji oblíbenou tenku spotřebujete, koupíte si jenom tu náplň, jenom ten refil. A šetříte tím samozřejmě nejenom naši planetu, ale i svoji peněženku. Ten refill vyjde určitě levněji než celá nová rtěnka. Já jsem dostala 4, které jsou úplně nádherný. Plánuju vám je všechny ukázat i na rtech, ale teď teda moje rty zrovna nejsou úplně v kondici, abych na ně svočovala rtěnky. Nevypadalo by to dobře, mám ty rty hodně suchý, hodně popraskaný. Takže vám to zatím ukážu jenom takhle na ruku, ale v budoucnu vám je určitě chci ukázat i na rtech. A tohle je třeba úplně nádherný odstín 525 Sherry. Potom samozřejmě nemůže chybět klasika Rouge Dior 999, která je ve Velvet finishi. A jako musíte uznat, že samotná ta rtěnka, to je úplně škoda to svočovat, ale co bych pro vás teda neudělala. A samozřejmě je to úplně ikonická červená, kterou snad úplně každý milovník Dioru má doma. Potom tady mám takovou, řekněme, veselější 080 Red Smile, která je v saténovém finiši a to je opravdu taková pro mě krásná nositelná červená právě díky tomu teplému potónu, který mi přijde, že mýmu odstínu pleti sluší. Byť samozřejmě ty hodně teplý červený rtěnky mají tendenci dělat trošku žlutý zuby, ale já je osobně miluju na sobě. A čtvrtý kousek, který tady mám, je můj úplně nejoblíbenější a myslím si, že bude hodně oblíbený napříč spektrem i vás všech. A je to odstín 100 Nude Look, který je v matném finiši a to je prostě úplně nádherná nude barvička, která není ani moc studená, ani moc teplá, je opravdu neutrální, je krásná. A málem bych zapomněla, jak nádherně Dior rtěnky květinově voní. Oni mají opravdu i luxusní vůni a navíc ten refilový systém podle mě úplně pecka. Ke všem těm rtěnkám by měly být i konturky, teda možná ne úplně ke všem, ale k takovým těm jakože staple, k těm významným odstínům právě jsou i konturovací tušky na rty. Já moc konturky nepoužívám právě kvůli tomu, že používám zejména nude rtěnky, kde si nemyslím, že to je úplně potřeba, ale já jsem je zkoušela na ruku a nechávám si je, protože ty konturky neskutečně dobře drží. Zároveň jsou krásně krémový, když je aplikujete, to znamená, že je pěkně rozmažete, hezky se s nima maluje, ale když zaschnou, tak pak opravdu drží a na druhé straně máte navíc štěteček, což mi přijde super. Protože když už chci být opravdu tak precizní, že si dávám i konturku, tak je dobrý mít tam štěteček, se kterým ty rty můžete potom následně poupravit. A do třetice Dior mám tady dva laky na nechty, které právě korespondují s těmi odstíny rtěnek. Mám tady růž 999, nebo anglicky 999 a potom tady mám 080 Red Smile, nádherný, červený, klasický odstíny, který si právě můžete sladit s rtěnkou. Taky mi dorazily jarní novinky ze Sephory. Je tady toho opravdu spousta, takže já se pokusím být stručná. V tomhle krásném boxu dorazila novinka Best Skin Ever, což je nový make-up od Sephora Collection. A tohle je make-up, který by měl být dlouhodržící a nejenom dlouhodržící, ale měl by být taky pečující a hydratační. Měl by poskytnout až 12-hodinovou vlastně hydrataci, zároveň udělat tu pleť hezčí, sjednocenější, vyhlazenější. A zároveň moc děkuju Adelce ze Sephory, protože mě v téhle krásný krabičce dorazil moc tvavý odstín. Tohle je 26N. To bych teda asi teďka úplně nezvládla, možná uprostřed léta. Adelka byla tak hodná, že mi poslala padnoucí odstín, takže já děkuju moc a rovnou ho začnu zkoušet. S make-upem vyšel i nový korektor, který se jmenuje Best Skin Ever a píšou tady, že by to měl být teda vysoce krycí korektor s přirozeným finishem. Taky vyzkouším, jsem na něj zvědavá. Sephora Collection má taky takovouhle krásnou sadu, která se jmenuje Chill at Home. Myslím si, že to asi nebylo někdy víc aktuálnější než právě teď, respektive poslední rok. A tohle je teda sada péče o pleť, ale i o tělo, protože tady je třeba produkt i na ruce, je tady maska na vlasy, maska na pleť, jsou tady miniaturky vlastně těch oblíbených Sephora Collection krémů. Je tady i moje milovaná Night Glow, Overnight Glow Mask, je tady tohle rozjasňující sérum, hand polish, takže scrub na ruce, balzám na rty, vypadá to fakt super.
Mám tady 3 nové paletky očních stínů a začnu tou, se kterou jsem dnes namalovaná. Mám na očích Pocket Palette a musím tady zjistit ten odstín Warm Brown Tones, což je vlastně paletka očních stínů, která se takhle vysunuje. Nejde to teda vysunout úplně. Přijde mi to skvělý, i když já jsem ten člověk, který se líčí v těch zrcátcích u těch produktů, že mě tam to zrcátko trošičku chybí, ale je pravda, že tady mám zrcátek jiných spoustu, takže to není pro mě zas až takový problém. A je to vlastně kapesní paletka, jak název napovídá, se 6 stíny. Na výběrech je samozřejmě mnohem víc, než jenom tyhle krásný, teplý, ale tohle je přesně moje škála barev. Jak jsem zmiňovala, tak já jsem s touhle paletkou dneska nalíčená. A musím říct, že zatím velmi dobrý, ještě vám samozřejmě neřeknu nic o té výdrži, jak mi budou držet, jestli se budou slívat a tak dále. Nicméně ta aplikace za mě úplně super. Kvalita Sephora stínu jde podle mě hodně rychle nahoru. Myslím si, že Sephora stíny se za chvilku vyrovnají i mnohem dražším značkám, takže za mě tohle zatím palec nahoru. Určitě vám dám v nějakých objevech esklamání vědět, jak jsem s ní spokojená i po nějakým delším nošení. Potom tady mám tuhle roztomilou retro paletku Urban Decay 1993, to jsou 90ky, pokud se teda nepletu, doufám, že ne. Nicméně já mám tuhle rozkošnou ve flanelu z 90. Takže za mě palec nahoru pro Urban Decay, že se opravdu drželi toho konceptu. A když se na tuhle paletku podívám, tak já v ní opravdu ty 90ky vidím. A co se týče tohohle kvatra, tak to jsou stíny, které já podle mě úplně běžně zvládnu unosit. Ale právě kvůli těmhle dvou stínům ještě zvažuji, jestli do ní budu stát, jestli ji budu zkoušet, abych zbytečně nenačínala. Říká se to o paletce, abych zbytečně nezničila paletku, kterou potom nebudu úplně využívat. A musím říct, že když to nejsou úplně moje barvy, tak minimálně za ten koncept má u mě Urban Decay velký plus, protože když se na tu paletku podívám, tak já tam opravdu vidím ty 90ky. Je pravda, že tenhle jakoby bílo-stříbrnej, pokud bude stříbrnej, myslím si, že jo, a tenhle světle modrý stín úplně nejsou moje barvy, který bych nosila, tak třeba tohle kvatro podle mě působí úplně skvěle. Trošku old school, ale skvěle. A do třetice tady mám Too Faced Kitty Likes to Scratch. Já si nemůžu pomoct, ale říkám si, jestli už to Too Faced trošku nepřehání, nebo jestli já jsem možná nedospěla, ale Kitty Likes to Scratch paletka. A když ji otevřete, tak je to vlastně úplně klasická, standardní, teplá paletka. Já vůbec neříkám, že není krásná, protože je krásná, protože jsou to přesně moje barvy. Takže uznávám, že co se té barevné škály týče, super. Pokud to však nemáte doma 15 podobných paletek s podobnou škálou, protože já ano, a nebudu vám lhát, pořád mi tahle paletka přijde krásná, ale musím uznat, že už se to hodně opakuje. A co já asi nikdy nepochopím a co mě vyloženě jako drásá, tak jsou tyhle dva stíny, který mají jiný tvar než zbytek té paletky. A přitom by stačilo udělat je klidně o trošku větší. A já když se na tu paletku takhle podívám, tak mě to jako hrozně vadí a nechápu to, proč to někdo udělal. Nerozumím tomu a schválně mi dejte vědět, jestli jsem sama, anebo jestli vás to taky jako drásá, jestli vám to vadí, možná ne úplně drásá, já nebudu tak dramatická. Řekněte mi, jestli vám to jako nevadí, jestli to absolutně dokážete přejít, anebo si taky říkáte, proč by to někdo dělal? Vždyť je to škoda, krásný paletky. Na tohle bych málem zapomněla, ale Sephora Collection má tuhle rozkošnou sadu, doslova rozkošnou, ve který je tenhle klasický All Day Hydrator, jakoby hydratační, lehký hydratační krém a potom tahle Overnight Glow Mask, kterou, jak už jsem zmiňovala, mám ráda. A potom je k tomu takovejhle úplně roztomilej, růžovoučkej mini roller. A jako podívejte se na to. To je tak nádherný a on je opravdu jako kompaktní, to znamená, že vy si ho úplně v pohodě můžete přihodit do kosmetické taštičky a třeba, to je takový divný o tom mluvit, když se teďka nesmí nikam cestovat, ale předpokládejme, že tahle situace brzy skončí a je super mít takovejhle malej kompaktní rouleřík, se kterým si vlastně můžete provést tu masáž, vypadá moc hezky zpracovaný, je teda růžovej a rose gold, asi s růženínem nebo s nějakým kamenem, který připomíná růženín. Podle mě to je úplně super, ta sada samozřejmě není ani drahá. Právě proto, že to je Sephora Collection, takže za mě tohle úplně roztomilost největší. Už i manžel se stává influencerem, protože mu normálně chodí dárky.
Ani se o to moc nezasloužil, nemáte ten pocit? No já si každopádně dělám legraci. Přišel mi ze Sephory Yves Saint Laurent Le Parfum, což je teda pánský parfém. A je to podle mě taková ta úplně jakoby mužská, chlapská klasika. Je to takový ten hodně svěží, ale zároveň lehce kořeněný parfém. A musím říct, že voní moc hezky. A já vám tady určitě někde do videa dám vlastně ty složky, abyste věděli, co v něm je, protože přece jenom ty pánský parfémy mi přijde, že ty složky se od sebe nedají zas až tak odlišit, jako u těch dámských, kde máte ty různý prostě vlny a tóny, chvilku voní tohle, chvilku voní tohle. Já mám u těch pánských parfémů pocit, že to je prostě jako tady jsem a takhle voním. Rozumíte mi? Každopádně tohle je tak trošku jakoby taková ta basic vůně, ale já to nemyslím vůbec špatně. Já si prostě představuju, že takhle by měl vonět každý chlap, který vyleze ze sprchy. Ta vůně je hodně svěží, ale tak jakoby trošku kořeněně sladká. Ale dokážu si to prostě představit na manželovi. Děkujeme. Potom tady mám Sephora Collection Brown Set, což je vlastně takovejhle set tušky na obočí a gelu na obočí. Tyhle tušky na obočí od Sephora Collection jsou super, já jsem si jich koupila už tak minimálně 5 za ty roky. Jsou skvělý, jediná jejich nevýhoda je, že je dost rychle spotřebu, ty náplně tam není tolik a ta tuha je velmi slabá, ale ta tuška není nějak extrémně drahá. Takže tu mám ráda, tu si kupuju pravidelně a tenhle brow gel, clear brow gel, jsem ještě nikdy neměla, takže ten určitě ráda zkusím. A myslím si, že tyhle sety jsem v Sephoře neviděla, že to je nejspíš novinka. Co mě hodně zaujalo z novinek Sephora Collection je tohle sérum, který se jmenuje Pores Serum, takže sérum na pory a obsahuje BHA a PHA kyseliny, to znamená kyselinu salicylovou a PHA kyseliny, což jsou takový, řekněme, jemnější, ale stále velmi účinný kyseliny, který by měly být vhodný i na citlivou pleť. Myslím si, že tohle sérum bude vhodný, pokud máte pleť neúplně citlivou, normální, smíšenou, masnější, řešíte pory, černé tečky. Já už jsem ho začala zkoušet, protože jsem se nemohla dočkat, protože to vypadá velmi zajímavě. Jsem na to zvědavá, je tady teda napsaný, že ten obsah kyseliny je 6%, což už může být poměrně dost, to znamená, že to séro může být účinný. A co mi taky přijde zajímavý je, že je na tomhle séru napsaný, že se může používat ráno i večer, takže uvidíme. Taky už jsem začala zkoušet tyhle plátínkové masky. Jsou to plátínkové masky, takový ty klasický prostě plátínko, ale jsou takhle v balíčku, kde jich je 14. To znamená, že jich tam je poměrně dost velký množství a vy nemáte jednu plátínkovou masku, vlastně každou separátně zabalenou v plastu. Máte jich 14 takhle v jednom jediném balení, což je určitě krok správným směrem, aby jsme toho odpadu nedělali tolik. Já už jsem je zkoušela, tahle konkrétně je mandlová. Nejsou tak mokrý jako klasický plátínkový masky, ale protože jsou to masky, které byste si měli nechávat podle návodu jenom minutu, tak v tom ani nevidím problém, že z nich vyloženě jakoby nekape nějaký to sérum. Za mě jsou úplně v pohodě i tím tvarem. Bavila jsem se o tom s vámi na Instagramu. Někdo říkal, že mu absolutně nesedí, že jsou jakoby moc malý, mě pokryjou celý obličej, takže mám možná malý obličej, malou hlavu. Každopádně já miluju tu mandlovou vůni. Ta je úplně nádherná, uklidňující a i mi přijde, že ta maska je výživná, že jakoby dodá pleti nějaký extra něco navíc prostě. Já jsem si opravdu na začátku tohohle videa myslela, že toho nebude moc a že to bude rychlý. Takže pokračujem. Mám tady tenhle Lemonade Smoothing Scrub, pro který jsem si musela skočit do koupelny od značky Ole Henriksen. Obsahuje exfoliační složky a AHA kyseliny, takže to je poměrně dost účinný peeling. Jsou v něm ty zrnička poměrně dost hrubý. Jsem si 100% jistá, že tohle nebude peeling na citlivou pleť. Pokud víte, že to nesnášíte dobře, ať už samotný peeling nebo kyseliny, tak tenhle je teda hodně účinný. A já ho teda zatím testuju a dělám si na něj názor a zatím co vám řeknu, že voní úplně nádherně jako prostě limonáda cukrová. Citronová samozřejmě. A potom jsem si teda z koupelny přinesla ještě Sephora Collection Melting Cleansing Balm, což je odličovací balzám. Má zelenou barvu, mě to překvapilo, všechny ty balzámy, co jsem zatím zkoušela, byly bílý nebo žlutý. Nicméně tenhle ten je takový tyrkysovej. Už ho zkouším a taky si dělám názor, ale jsem rozhodně ráda, že do té Sephora Collection řady tenhle produkt přibyl, protože jestli si vzpomínáte na to video, kde jsem vlastně hodnotila celou tu novou, když byla nová, Sephora Collection Skincare, tak jsem říkala, že mi tam chybí nějaký pořádný odličovač. Tak už je tady.
A Sephora Collection má nový taky tekutý oční stíny, některý odstíny úplně nevyužiju, třeba jako tenhle takový zvláštní smaragdovo zeleno modrej, nicméně mají i v krásných pro mě nositelných odstínech, jako je tahle ta krásná zlatobronzová nebo tahle hnědá, a je na nich napsaný, že by měly být pohodlný a že by měly vydržet 12 hodin a být intenzivní. Jsem na ně zvědavá, jaký budou, určitě minimálně ty neutrální odstíny ráda zkusím. Potom tady mám Beautiful Lash Care, což podle mě si nejsem jistá, jestli to je vyloženě jako báze na řasy, aha. Tak to je řasenka, jsem to totiž teprve teďka rozbalila. Já jsem si myslela, že to bude buď taková ta jakoby báze na řasy, aby ty řasy působily větší a silnější, anebo že to bude vyloženě takový ten jakoby primer pod řasenku, ale je to úplně klasická černá řasenka, která by ale tím pádem v sobě měla mít něco, co bude o ty řasy pečovat, aby byly silnější, zdravější, možná i delší. Tak na to jsem hodně zvědavá. Já tenhle koncept mám ráda od By Terry a samozřejmě By Terry je cenově úplně někde jinde, takže doufám, že to bude dobrá řasenka, že se mi nebude obtiskávat. A pokud zároveň dodá těm řasám péči, tak rozhodně proč ne? Potom tady mám péči Orty a to jsou tyhle Lip Sleeping Mask. Tady mám jahodovou, která by měla být hydratační a ochraňující, a tady potom vanilkovou, která by měla být vyživující a reparační. A já vím, že právě Adélka ze Sephory hodně chválila, že jsou úplně skvělý, tak jsem zvědavá na ten výsledek, až si je aplikuju na celou noc, protože teďka to rozhodně budu moct výborně posoudit s mými rty. Já už jsem nicméně zkoušela tu vanilku a chuťově mi přišla taková jako trošičku mírně chemická, ale ještě to vyzkouším a dám vám vidět, jaký tyhle Lip Sleeping Mask jsou. Potom tady mám od značky Lanolips Golden Dry Skin Soft All Over, což je vlastně takový asi all over balzám, který by měl být na extrémně suchou kůži, to znamená, to já využiju tady na svoje extrémně suchý hřbety rukou. Má krásný zlatý obal, jsem na to taky zvědavá. Intenzivně taky vypadá tahle péče, nebo možná i maska by se to dalo nazvat, od Youth to the People, která se jmenuje Yerba Mate Resurfacing Energy Facial. A je to teda péče, treatment, maska, kterou si aplikujete na 1 až 3 minuty, pokud jsem si to zapamatovala správně. 2 až 3 minuty. A je to teda enzymatická peelingová péče, která by se měla postarat o čistší a rozzářenější pleť. Vůni to má typickou pro YouTube people takovou jako bylinou, bych řekla, ale jemnou bylinou. A pokud to bude stejně dobrý jako ten kombucha toner v té exfoliaci, tak to bude určitě pecka. Od značky Mario Badescu mi dorazil Hyaluronic Dew Cream a protože já jsem teďka dodělala 2 denní krémy, tak jsem ho rovnou načala. A počkejte si na recenzi. Poslední 2 novinky Sephora Collection, mám tady tuhle Litchi Face Sleeping Mask, takže zjevně je teďka nějaký velký trend nočních spících masek, nočních masek na pleť na spaní. Každopádně tahle je s litchi a měla by být rozjasňující, glowing. A potom tady mám Self Tanning Body Mousse od Sephora Collection, takže Sephora Collection má teďka i svoji samoopalovací pěnu. Vypadá to, že to bude pěna, respektive taková ta pumpička, co vám udělá pěnu. Schválně si to překonám jeho favorita od Mark & Bain. Sephora Collection má taky tohle krásný duo lesku Narty Gloss, je tady takový průhledný a bronzový odstín. A taky mi dorazila úplně nádherná nude rtěnka, já ten odstín asi nepřečtu. Matte 02, nic jiného tady není napsaný, je to matná rtěnka a božská. Božský odstín, úplně nádherný. A já jsem tyhle rtěnky, já jsem ostuda, já jsem tyhle Sephora rtěnky ještě neskoušela, ty krémový. A podle mě tyhle matný jsou teď nový, pokud se pletu, tak mě klidně opravte v komentářích, nebudu se zlobit. Nicméně tohle teda rozhodně must pro mě. A pak tu mám poslední 2 novinky od Too Faced, mám tady jako první tyhle Killer Liner. Máme z toho hned hodinu anglických jazykolamů, nicméně tohle jsou tušky na oči, jsou to klasické tušky na oči. Já jsem si myslela, že to budou linky, ale jsou to úplně standardní tušky na oči, měly by dobře držet. Vypadají, že jsou krásně krémový, jsou to takový ty jakoby v plastu a jsem na ně zvědavá, tohle je odstín kašmír, taková krásná nude. A potom úplná klasika, černý odstín, který se jmenuje Black. A poslední novinkou od Too Faced jsou teda tyhle Peach Bloom. Mám tady Peach Bloom Lip Balm a potom Peach Bloom Lip and Cheek Tint. A co jsem pochopila, tak jsou to takový ty produkty, které se na těch rtech a tvářích budou zabarvovat podle
vašeho pH a tak dále. To znamená, že budou mít prostě jemně narůžovělou barvu, jako všechny tyhle sami se zabarvující produkty. Ten balzám je roztomilej takhle se srdíčkem. Vypadá to prostě jako typický Too Faced. A tady je potom takhle ten Lip and Cheek Tint. Je to taková, řekněme, gelová vodička. Má to docela zajímavou tu konzistenci, která se dá právě použít jak na tváře, tak na rty. A bude teda zabarvovat do růžovo-meruňkový, bych si typla. Samozřejmě nemůžu opomenout velký launch nové řasenky od Benefitu. Mě fascinuje, jak si Benefit dává záležet vlastně s tím launchem, i když to je v podstatě jakoby jenom řasenka. Byť může být skvělá, jak chce, pořád to je jenom řasenka a mně se líbí, jak si s tím vlastně Benefit dává práci. A líbilo se mi, že to udělali otevřený i pro veřejnost, že i byste se vlastně mohli podívat, jak probíhá ta tiskovka. To mi přišlo hodně zajímavý a samozřejmě to ve výsledku stejně pořád vyjde asi tak tisíckrát levněji než různý press tripy a tak dále. Takže tady mám Diareal Magnet, což je teda nová řasenka se speciálním magneticky nabitým jádrem, která přišla v takovémhle krásném PR balíčku, který jsem si říkala, že vám musím ukázat. Tady je i doopravdový jako magnet, se kterým si můžete sundat to víčko z řasenky. Mají to prostě krásný. Nicméně už jsem řasenku zkoušela, protože mně přišel neoznačený vzorek na testování už několik týdnů dopředu. To jsem ještě nevěděla, co to bude, i když už jsem samozřejmě tušila, že to bude Benefit. A následně mi dorazila ještě ta samá miniatura, ale tentokrát už s potiskem. A tahle opravdu neopadává, neobtiskává se, což byl teďka můj jeden z největších problémů s řasenkami, že se mi obtiskávaly nebo že mi nedržely. Tak tahle musím říct, že drží fakt dobře. Ještě ji budu zkoušet a určitě vám na ní potom dám nějakou recenzi. A teď už teda fakt v rychlosti moje nákupy. Já jsem si konečně pořídila Kerastase Resistance Cement Thermic, o kterém neustále mluví Aja. Já už jsem si ho totiž koupila jednou, ale omylem jsem si koupila něco jiného. Takže konečně jsem se dostala k tomu produktu, který tak strašně miluje a já používám ho tolik let a pořád o něm básní, že musí být úplně skvělý. Takže i já se na něj strašně těším. To vlastně produkt, který by měl zabránit tomu, abyste si ty poškozené vlasy dál poškozovali, aby se vám lámaly, měl by vlastně předejít té další škodě, kterou si můžete na těch vlasech způsobit foukáním, žehlením, česáním a tak dále. Jsem na to strašně zvědavá a vkládám do toho obrovský naděje. Strašně se na tenhle produkt těším. A potom jsem si znovu pořídila tuhle fialovou masku od Redken, která je opravdu ultrafialová a umí opravdu ultra stáhnout tu fialovou z těch vlasů. A nejenom to, tahle maska je i krásně výživná, mě ji právě doporučili v Herborn salonu jednou a teď jsem si musela koupit znova, protože je opravdu skvělá. Taky jsem doplnila zásoby odličovače na oči, protože mi všechny došly, respektive nějaký tady mám, ale nejsou tak dobrý a koupila jsem si znovu tenhle Institut Estederm Osmoclean. Tohle je prostě za mě jeden z úplně nejlepších odličovačů dvoufázových na oči. Není mastnej, krásně všechno stáhne, nedře, nepálí. Mluvila jsem o něm v té nejlepší dekorativní kosmetice za minulý rok. To video vám když tak nalinkuju, já nevím, na který to je straně, tady asi. Protože jak já jsem změnila tu místnost, jak už nejsem v tom předchozím bytě, tak já absolutně netuším prostě teďka zase. Já se na to podívám, zaměřím, zapamatuju. Nicméně to video máte tady někde nahoře nalinkovaný, kdybyste se na něj chtěli podívat, rozhodně doporučuji. A taky jsem neodolala, jak jsem vám to ukazovala na Instagramu, týhle tý roztomilý svíčce, protože já už roky toužím po tom kolotoči na svíčku od Diptyque. Musím si ho pořídit, ale tyhle Vánoce, co teď byly, byl ten kolotoč jenom stříbrný a já bych ho chtěla ve zlatém provedení, který byl ty roky předtím. Takže já doufám, že tyhle Vánoce, co budou, už bude i ve zlatém a koupím si ho v tom zlatém provedení, ale na Notinu jsem objevila tohle. Je to teda mini provedení, není to na tu velkou svíčku jako u Diptyque, nebo na tu větší svíčku jako u Diptyque, ale uznejte, že to je roztomilý a ta svíčka jak hoří, tak ten kolotoč se točí. Tohle je teda vánoční edice, oni tam mají spoustu různých a můžete mít ten kolotoč stříbrný a tak. Já jsem si říkala, že to je úplně uchvatný. Už vám to teda nemůžu ukázat zapálený, respektive mohli jste to vidět u mě na Instagramu, protože já už jsem zvládla tu svíčku vypálit. Je malinká prostě, já jsem ji pálila asi 3 dny v kuse, takže don't judge. Ale je to jeden z mých nákupů, který mi udělal fakt radost, protože si myslím, že to vypadá hrozně pěkně. A to už je teda takhle ode mě všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak mi samozřejmě můžete dát palec nahoru, můžete mě začít odebírat. Mě to udělá velkou radost a taky to pomůže mému engagementu tady na YouTube, takže like, palec nahoru, ne, to jsem vlastně říkala. Takže like, odběr,
a tak dále. Já za to samozřejmě budu moc ráda. Vy mi dolů můžete napsat, jak se vám líbí kosmetické novinky, co vás zaujalo. Jestli vás něco zaujalo, tak mi můžete napsat, jak se máte, jak to zvládáte, tuhle situaci. Já doufám, že to všichni přežijeme a že to bude brzy za námi, že se to potom bude posouvat k nějakým lepším cílům, k nějakým lepším hranicím, než tak, jak je to zrovna teď. Nám nezbývá nic jiného, než vydržet, takže doufám, že jsem vám to čekání na lepší zítřky zkrátila aspoň o tu půl hodinku tohohle videa a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj! Já když jsem to jako vyřkla, tak mi to znělo jako, že to dává smysl a uvidím, co si o tom budu myslet, až tohle video budu editovat, pokud to smysl nedávalo. Tak se vám omlouvám, chtěla jsem tím jenom říct, že doufám, že to všichni přečkáme a doufám, že jste si tady u tohohle videa se mnou odpočinuli a těším se na vás příště.